Takže čau ty lidi, vítám vás u dalšího videa z hry Shakes and Fidget a tentokrát jsme na postavě na světě 17, kde mám vypučenou postavičku od fanouška a to je Kukurindo. Zrcadlo, co vidíte, tak je dokončeno na 70, což mi se nikdy nepovedlo, každopádně. Tahle ta postavička je připravena na to, aby jsme zkusili dát nějaký podzemka, je tady nějakých 200 hub. Je tady okřídlených, jak řeknu slušně, jak nasráno. A jsou tady i nějaký gemy, tak snad se něco podaří, když tak to můžeme rozebírat za klasický suroviny, protože jich tady pár má, takže něco se rozebrat dá. Tady to stojí třeba 480, takže to by šlo. Tady už to bude sice za víc, ale něco určitě rozeberem, když nám bude padat z podzemka. Takže zatím teda naházím tady aspoň elíky. Dáme jeden okřídlený. Má to tady krásně připravený. Nevím, jestli mu všechny ty elíky popadaly za goldy, anebo si koupil nějaké za huby, každopádně jich tady má dost. A veme to prostě po celém podzemku. Uvidíme, kam až dojdem. Tak, chobotnice 102. Takže tu bychom měli dát zatím úplně v pohodě. Počítejte se mnou, kolik dáme levelu, jo? Začali jsme na 113, tak se na to zvedej. Tak, a kdo typuje, kolik dám podzemí, tak to napište to do komentáře, kam až dojdu v podzemku, jestli dojdu třeba do pevnosti Černých Chlebek, nebo jestli skončím někde třeba na Zabijákovi, zkuste to tam napsat. Já si osobně myslím, že skončím na Zabijákovi. Uvidíme. Uvidíme. Možný je všechno. Jdem. Tady už je první bosík. Myslím, že ten epic by byl použitelný. Když by měl soket. Byl by použitelný a hodně by byl použitelný. Škoda, už dneska něco tam hodil, což je škoda. Když tak my to zkusíme, když tak rozebírat rovnou. 150, 246, dobrý. Jedeme dál, tady už máme 108. Bažiného dráčka. Ve sepiku. Ale už jsme dali level, 114 Gorgona. O, zabijáka si myslím, že dám. Když vidím, kolik mám staty, kolik mám HP, tak to zabijáka si myslím, že fakt dám. Co se tady dá? Prsteny. Tak, 122, jedovatý drák. Kamerou. Když z toho osvětlení nevidím, tak potřebuji koukat do dály. A pojď, nějaký dobrý epik. Přívěšek na 300 se soketem. To se hodí. Dáme tam intu, moje srandy. Je fakt, že ty gemy už jsou trošku starší, ty co má na sobě, nebo jsou docela dost starý. Ale každý gem lepší než žádný gem. Tady to bylo ve filmu. Jak to bylo? Mrtvej brouk je lepší než živej brouk. No, jakým to bylo v filmu? Vyzná pěchota. Co se zpověděl. Už jedem s těma levela, už mám 115. Další přívěšek, to je škoda. Jako mohl jsem se pustit rovnou do zabijáka, že bych ho mohl dát třeba do 120 levů, ale nevadí, takhle to taky půjde. Aspoň budem dostávat postupně ty 737 HP. To mohl dát aspoň epic. 116 level. Jsme dali 3 levely. Tenhle už byl docela problémový. To nevadí, a tady 150 boss. Nebo padnu ještě jak nic. Další přívěšek. Děláte si srandu. 3 přívěšky za sebou. To se mi nelíbí. 112 ohnivý štír. Rukavice 119 na vše. Zatím to necháme tak, protože to zatím dáváme.
třeba padnou lepší rukavice. 116 ohnivý bazilišek. Přes tam buši do ty popelnice, more! Provokuje. Lol, skoro na jednu ráno. Co tam hraje? Kapela. La popelnice. La kapela. A teď. Uj, já budu potřebovat zbraň nějakou dobrou. Lepší. Ale už jedu. Jsem na 118 level, jsem na 5 levelu. Do robotky. Co? Se dají rozdělat za 506. Tak. Teď už to bude horší, teď už budu za pět rozdělávat jenom epiky. A místo dochází pomalu. A padnou ještě rukavice na 300. Pěkný krit. Ježíši Maria, rukavice ne. Ne tyhle, já jsem si na 300, ty prodám. 46, jsem zhradu, si dám tu 170. Ty vole, dostal dva kryty, já nevěděl ani odkud byli. 148. Taky dobré. A teď boss. Ten bude zatím, to bude rozhodující boss. Jestli ho zabiju na poprý nebo ne. Dobrý kryt. Teď mi dá kryta. Nedal! Wow! Přívěšek, jako opravdu. Čtvrtej přívěšek. Je to doma. Takhle, já nevidím takhle jeden, ještě to. Třeba, bys tady měl takhle dva. Ještě tak na pozdější doby. Tak, 152. To jsem začal špatně. Pásek! A za pásek dáme výdrž. Tak. Ale já jsem ti začítil mohle. Jsou 32. Brnko bez soketu, proč? Proč? Tyho, že bych tam udělal soket za 25 hub. No, zatím to tak necháme. Tohle rozhodně rovnou prodám. Tady taky přívěšek, jo, chlapci, když tak mimochodem. Padne, Brnko, ještě jiný padne. Dobrý kryt. Ty vole, ten se toho nebojí s těma krytama. 158 level. Myslím, že nemůžu sem nějaký nosiťák. Pojď. Nic, zase to nevyšlo. 164, bratňák. Ale nosiťák by mě neměl sundat. Hleda, že bych teď nedal kryt, ale stačilo to takto. Jinosvěťák, ještě ne, mimo zamec nejdřív. Dobrý. Ale nepadají piky, to není moc dobrý, 172, to už je nejsilnější ty doty dodávat. Když jsem dal bossa, bych měl dát tohle. Už nepřežiju. Ještě dal krytá, takže pro něco mě jsem dal. To hnedka vrátím, hajzledem. To není tak hezký. Jinosvěťák. 126 level, ale už. Dáme si ještě tady písečnou bouři, třeba padne nějaká epická zbraň. Dneska na ty přívěšky mám nějaký štěstí. 60 by měla padnout, ještě jen tak z nudy. Pěkný kryt. Tak pojď mi fute. Dej zbraň. Nedal. To mě bude rituál. 166, strašný dílko. Ty vole, jenom goldy dáváte, hoši. To se mi nelíbí. Kapiš to 174. Do prdele s těma přívěškama.
Tak jo. Teď už budu potřebovat ale zbraň. Jo. Budu potřebovat zbraň a proto tady jedu to. Kurva, vidíte to? Kolik tam je na té zbraní? 259 boty. Mně se ty rukavice už totiž nechtějí dávat, protože když se podíváte, tak tady mám výdrž. Kašlu na to, nebudu dělat soket do toho, i když to brnko by bylo dobrý, ale nebudu toho dělat soket. A spíš potřebujeme zbraň, nějakou inteligenční. To nemá tolik rozptyl, ale to bude stačit. Bude to stačit, určitě. Co jsem splnil? Tak, tohle to zatím nechám a jdem na to. Počkej, potřebuji to tady zase to naládovat. Jo, rukavice jediný jsem zatím neměnil, tak dobrý. Jdem, 176. Čumte na to, ty vole, i bez krytu ho dám. Děláte si prdel! Vážně si děláte srandu. Mně se to stává často ve videích prostě, kdy já hledám zbraň, tu zbraň koupím a mě pak prostě z následujícího monstra prostě padne zbraň. To je blbost! Ach můj bože, to je dobrá blbost. Tak jo, ale chlapci, nemám game, ale to klidně vyndám z tohohle, to je mi jedno. Tak jo. Tohle je ostrý. Tak jo. Tak jo. Tak pojď králíčku. Ukaž jak dopadneš. Ještě jsem si to neokořenil. Co na to říct? Tak, tady už je smrtka, takže dám jedno svěťáka. Jako 4000 inteligence, 1,1 milionu HP. To by mi stačí na každýho z nich, kdyby mi dali kryty. Ale dávám kryty, budu potřeba dávat kryty. 131. 9 z 10 smrtka. Ještě jsem nedal kryt, ale jako. Nepotřebuji. A ještě jsem fakt nedal jeden kryt. To jsem dal první. Ty vole, kdyby dal kryt, tak mu to... Rukavičky, já jsem to věděl, že to nemám dělat. Úplně jsem to věděl. Tak jo, ještě vyndám ale gem. Budu potřebovat rozhodně asi inteligentní gem. Tak ho vyndám z těch rukavic, no. No z přívěšku to vyndám, ty vole, to chce 1230, to chce 900. No ale z přívěšku vyndám, to je jedno. Tak, super. Jdeme dál. Už tady je bosík. Jestli padnu rukovice na 300, tak budu fakt nasraný, ale dobře, dejme tomu. Ten kryt. Zabijáku. Pásek. Který momentálně mám. Tak jo, nandáme to všechno na Marka. Já to musím aktualizovat. Protože se to občas takhle bugne vždycky. Hele, já mu tam dám asi... Co mu tam dám? Já mu tam tohle zatím. Přívěšek, pásek, zbraň. Rukavice. Pak rozdám tady přívěšek, dobrý. Tak, místa máme dost a jdeme na něj, jdeme na temný osce, tady se uvidí, jestli máme na něj nebo ne. Kurva, nebo na rukavicích svitek. Chtěl jsem říct, že to jedno bych mohl přežít, ale dal mi hajzl ještě kryta, takže... Tak, teď bych měl točit pořád první, tak je to dobrý.
Ty vole. Ta hra mě chce to, tady hecuje na to. Na děury. To je parchant, jak mu to vyšlo, ale já už bych možná i rozdělil staty. Dáme i do výdrže. Podržíme to trošku. On tak na 150 tisíc. To kouslo. Dobrý. Tak, a jeden. Pěkný kryt. Parchant, takový kryt nedá. Ten půjde. Já si myslím, že po Pantera bychom se dostat měli. Začít tak 3 kryty dát za to kolo a měl vypadnout. Ne, ne, ty jsi takový bastard. Teď dám kryta, ne, a teď kryt, pojď, ty vole, jeden kryt to chce. Ne. Ach jo. A kryt. Kámo, jeden kryt to chce. Neříkej, že nedáš 30 ran a jeden kryt, teď si dal jeden, ale on ti to vrátí, dva ti vrátí, za to kolo. No jasně, vole, čurák. Tři kryty, vole, ty dáš taky 3, ale on taky musí dát. Teď kryt. Nic, ty vole, vychází to přesně tak, jak to má být, prostě na jeden kryt, ale nic. Krásný kryt. Jsem smutnej. Protože je to skurvená hra. Vidíš, slyšel jsi tu podporu. No a teď hrám na normální už, ne? No hurá. Jsi dole, ty hajzlé. 136 level, zatím jsem dal 23 level. Nedej mi kryt, prosím. A dej velkou ránu. Ty vole. O 54 tisíc, vážně. No ale dva kryty zase ho nepřežije. Jo! Tak teď asi o piče až šel chcát. Pošli mu banány. Tak ti došli banány. Ten nějak krytuje, ale. Já si bojím, že tady už bude potřeba zase nová zbraň.
Juknem, co to hází. 657, tak to není potřeba nová zbraň. To je v pohodě. Helma je horší. Náhrdelník docela ujde, prstýnek ještě se dá, i když už je to nějakých 80 statů, no. Ale... No, i když prstýnku mám na hovno, game. Tyjo, 680, to už je dost. No ale, ten rozpěl tam šílený. Zkusím ještě přívěšky. Ještě bych pornou okřídlený za goldy. Prstínek nebo náhrdelní, jedno z toho nepadá. Náhrdelník naštěstí mi pojde k hovnu. Prstínek, pojď. Tyjo, tady tam má jedno soket. To mu koupím. To je dost málo, takže spíš jenom prstínek, no. Nejhorší je prostě, když to hledáte, ale to nepadne. A pak vám to padne, když to vůbec nechcete už. Jeden z nich by mohl být, ale není. Ani ten. Ten ne. Aspoň ten. Mám to rovnou takhle. Tohle by se mohli rovnou rozebrat, anebo tady urychlíme. Třeba to vyjde za tu houbu. Jo, vyšlo to. 185 je lepší, dáme rovnou teda hledat. To dáme když tak na Marka ještě. A jdeme na něj, na hajzla. No, no, o něco víc inty a o něco víc HP, takže třeba i mohl padnout. Když nebude dávat kryty, to je bazerant. 3 kryty za sebou, prostě debílek. Takhle malou ránu, tak to jsem fakt nečekal, že dám asi 18. ranu za 597 tisíc. To dávám 4. ranu, tyhle, 3. dokonce skoro. Malý kryt. Ta hra to nechce. Dobrý kryt druhou. Jak je třeba tak milion? No. Přežij to. Prosím, a dej normální, klasickou. Hele, mě snad po druhý zase uzvolil 19151. Nevím. Tohle je... Neuvěřitelné. Docela ušla první. První kryt docela ušel. Oh. Už se válím. Byl pěkný kryt. Hej, mi nám dej. Ale jako kryt za milion třetí ranou, takový kryt bych bral, ale ne když on dá potom dva, že? Ty
potřebuji kryt. Tak teď kryt. Co to je? Na tu poslední ránu dávám 600 000 max. Tohle co to je? To mi dává. Vážně mi dal dva kryty, že jsem obral na 200 000. Měl se být krásný dva kryty. Bože. Dej mi sílu. Krásný kryt. Prosím, ne, normální ránu nějakou dobrou. Ne, zase maximálně 600 000, prostě poslední ranou. Vyřeš normální ranou, poslední, už jste měl dát tak 800 000 jak nic. I kdyby to byl průměr, prostě. Je dole, brnko! Brnko je dobré. Nemám. Počkej, já z toho potřebuji ten gem, ale... Je tak takhle. To jsem moc nevymyslel, ty vole. No, jak to dělám ještě takhle a je to. Když to z toho dostanu. Ukáž. Teď to stojí tři houby, tyvo, to bych mohl zkoušet i za houby klidně. Nevadí, do toho brnka dáme 170 lítkoj gem. A jdeme dál a už je tam panter, už je tam Mr. Proper Panter. Pojď! Ježíši Maria! 3529 HP, bomba. Proč ne? Máte to ve videu, aspoň vidíte můj smůlu ve videu. Aj, on když mi dá kryt, tak je to v celý v hajzlu, ale... On ještě půjde. A on za ním půjde ještě lidožrou. A pak za ním je hádejte kdo? Ano, náš big zelený dráček. A pojď, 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 dobře! Boty! Wow! Tak jo. Pojď! Lá, červený, červený, potřebujem. Víš, já v toho nemám jak dostat ty věci. Za 10 to dělat nebudu, to radši hledám, to radši najdu. Za 3 houby. Jo, dobře. Tak. A to si nechal, protože tam máš dobrý gem. Tak, hledej. Hledej, hledej, hledej mě mezi kousky popela lidožrou, pojď. Pojď, Lido. Ježiši Maria, jak ti to vyšlo na poslední ránu, ty je hajzle. Takhle si to posrat. Zatím se nestalo, že by nedal poslední ranu kryt. Hajzlo. To nepřeživu. Takovou ránu už nemohl dát. Pěkný kryt. Kram dává taky jako, že ty mě fakt uberou procentuálně víc, no. Vidíš, že mám málo HP. Ale na ně je to akorát, na ně by to mělo stačit. Když ti nedaj kryt, tak by to mělo úplně bohatě stačit. Ty těch krytů pár se dá. Teď bych potřeboval kryta. Ne od něj, ale jakože ty...
To není normální. Tak, přežiješ. Kryt, ty vole, to mělo být, tady dal ti naději, naději ti dal. Já chci bažiňáka ještě, chci ho zkusit. Jo, tak to si chci pojat, co jsem dal za rány. Krásně to vyšlo, krásný kryt to bylo. Tak jo, panstvo je to tady. Bažinej, zelený, chundalatej, hnusnej, pičusátký drak. Jdem na něj. Myslím, že na něj mám možná málo inty, jakoby, že by se dalo třeba těch 400 inty víc. Ale no bych ho dát tak či tak. Au. Škoda. A pojď kryt, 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 ten stačil, ten stačil, ten stačil, ten kryt. To nepřežiješ další. A jo, ještě bys to přežil. Pěkný kryt. Mám fakt, buď mám zbytečně moc HP, anebo mi chybí 40 000 HP, takže něco vymyslet. Vzhledem tomu, že nemám gemy, tak nevymyslím nic, takže jdu to klikat furt dál. A 40 000 asi tady tím nedám, co? To nedám. No vlastně nějakých 17. Aby mohlo třeba i pomoct. Aj. Nebo pice, debile. Musíš se opičit. I tu poslední ránu si musel zopakovat, viď? No, ty už jdeš svoje zase. Šance je. Pojď! Malá rána, malá rána. Ty vakej kryt nedám. Takový kryt poslední ránu nedám. Tady by se hodila ta intová zbraň. Škoda, že to nepřežiju už. Umřel, chápeš to? Bažinej drak umřel. To je jak nepochopitelný, ale umřel. Tak jo, teď už je mi všechno jedno, teď už tam jsou siláci, tu už stejně nedám. Křup. Nechám pár hubek ještě. Možná. Poslední pokus. Věření bubnu. A ono z toho. No nic. Tak jo, tady to zakončíme, 35 hubek mu necháme, moc krát děkuju za půjčení té postavičky. Nakonec jsme dali teda 31 levelů, což je pěkný. A já doufám, že se vám to videjko líbilo. Pokud to, tak to rozhodně odhoďte lajkem.
Pokud chcete více takovýchto videí, tak to sdílejte to videjko a já se s vámi budu těšit u dalšího. Tak se mějte, zdraví vás Gilma a čau.